Ahoj patrioté, tady Tomáš. A já jsem Jirka. A dnes tady sedíme v kanceláři našeho dalšího řečníka setkání patriotů u pana Martina Vohánky, který začínal jako prodejce pojistek v Mostě a nyní vlastní 50 miliardovou firmu. Je to 39. nejbohatší Čech, má 900 zaměstnanců a neřeší jenom podnikání, ale zabývá se také spoustu filantropických projektů. Halo, halo, já jsem tady. Aha. No, tak... A kam mám to koukat? Tady na mě. Já se jmenuji Martin Vohánka a rád bych se s vámi podělil o svůj příběh 25 let podnikání a hlavně o to, jak zůstat relevantní jako generální ředitel a majitel firmy a díky tomu udržet firmu na špici ve svém oboru. Těším se na setkání s vámi a brzy na viděnou.